jsem si vždycky říkal, jako, jak oni ten šindel dělali. To, jako, aby šli vybrat jenom dřevo na šindel, to je nesmysl. Protože minimálně polovinu, spíš tři čtvrtě člověk stejně vyháže, pokud to nedělá strojně. A vždycky je to někam přetočený, prostě jsou tam suky. Při té ruční výrobě potřebuje ten materiál prostě co nejlepší, abyste se na tom co nejméně nadřeli. No, takže to pro ten výběr toho dřeva, to je prostě základ úspěchu. Jdem štípat. Obyčejná sekera, taková pobíječka, co mám jednoho známýho. Dřevěnou palicí hlavně do toho. Hlavně dřevěnou, ať se ta sekera neníčí. Jo, přetočený. To rozsekáme klidně ještě. No, a něco z toho vyšlo. Jo, docela, jo. Varianta se takhle jenom naseknout a poslat tam dřevěný klín. Si šetříte ten jo, takovýhle přetočených dělám ty skosky z toho. Bude vypadat nějak takhle. Jo, se dějí zatáčky, nároží už lobí. Tak tam je to potřeba do špičky, takže z takovýhle dělám ty špičky. Zase nějaká větev. Se vzít dál. A už se mi rozbíjí palička. Nevadí, tak si ji vyrobíme příště. Když je tam nějaký suk, nějaká větev, tak to prostě dá pryč. A čím zatopit. Tak. Tady je zase čistý. Štípadá. Ty širší straně, aby to mělo kolem 3 cm. A do špičky. Tady už vidíte, jak to bylo náročný časově. To jako, jenom to vybrat, to dřevo. Tady prostě mám chvíle špalek a si jich z toho udělám 10, tak budu hodně, hodně rád. Ten střed dám pryč, ten je takový hodně zamotaný. Z toho středu, ne? Když tam nejsou ty suky, může být i z toho středu a tady to je jako vrtule.
bylo štípání. Taková hrubá příprava toho tovaru na ten čendel. Jo, jasný, pak je tam ještě vlastně jedna varianta. A ten už, ty odhady, to je taková jako, používají to Amici a Hongli. Taky jako šikovný. Ale u tohohle je potřeba opravdu mít ty vlákna rovný. Aby to rozkakovalo. Jo, tady ten špalak je na to dobrý. To až bude nějaký pěkný, pěkný, tak to s tím ukážu. Tady to já musím dotáhat těma klínama. Zamotaný a ty. Není to top materiál. No. Máme to z toho, co nám dali. Dřív to nebylo jinak. Málo kde měl přístup pěkný materiál. Vždycky to museli dělat skoro z paliva. Tak. Tak, čau.